Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u tohohle extrémně rychle spíchnutého videa v reakci na současné události. Je to důsledek činnosti takřka investigativní, protože Novby opět spáchal něco, čeho jako předpokládám nebo možná doufám, že bude jako litovat tentokrát déle než jeden týden. Dostal jsem se k tomu v podstatě v okamžiku, kdy k tomu došlo, takže jako je to prostě horká novinka a jako takovou to taky vydávám, proto je tahle ta reakce poněkud improvizovaná. K čemu došlo? Zjednodušeně řečeno, Novby se ožral jak prase, což u něj není zase tak neobvyklé, a na streamu v přímém přenosu se vychcal na hotelu na postel. No, potom mu tam jeho chat jako prostě asi 3/4 hodiny vysvětloval, že je v prdeli, ať vypne stream a okamžitě jako smaže veškerý záznamy. Novby mu jako to prostě nedocházelo, jenom tam víceméně hrotil jako svoje diváky, jak je u něho zvykem a tak dále. Co k tomu říci? Ten člověk je naprostej dement. Ale naprostej. Jo, jako já vím, že tady jako prostě budu zahyjenu, pravděpodobně celkem oprávněně, ale já vůči němu nějak nedokážu mít nějaký pozitivní sentiment. Jo, prostě jako dobře, že se ožereš jako prase, dejme tomu. Že v důsledku toho uděláš radost hotelový uklízečce, budíš, posledně jsi za to taky zaplatil, tak v čem je konec konců problém, že ano? Ale že nepochopíš, co jsi vlastně udělal, když ti to tam 20 lidí vysvětluje v chatu, to je zcela neomluvitelné. Já už přestanu moralizovat. Podívejte se tady na záznam, bude nějakým způsobem vycenzurovaný, protože se obávám, že tohle je nejenom Twitch unsafe, ale i YouTube unsafe. Udělejte si názor, jaký si uděláte. Zatím ahoj. Vypni stream. Tak bych to řekl já. Ale v pohodě. Jde spát, však jdu, můžu jít spát nebo nemůžu? Já ani nevím, jestli můžu jít spát do piče, co to je za stream do piče? Nevím, kámo. Víš co, já ti něco řeknu, jo? Tohle to stojí velice za hovno, kamaráde, ale velice, já jsem o tom bavil se samozřejmě s Haničkou, že jo? To stojí velice za hovno. Tady machrujete ty vole, vy podporujete něco, ty tam Boris leží na zemi, chápeš? To je super, že jo, samozřejmě. Výborně. Než to dopíči, mi to je jedno, chápeš? Já jsem to viděl. Podporuješ něco, když Boris tam leží na zemi, chápeš, tak to tam leží. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Mazej už se porochnit do tý pochcaný postýlky. Myslím, že se jako ví se žít. No jo, tak to v tom případě. Tak to jo. Nemám tě na to co říct už.
Klikni na to a říct. Nemám tě už to říct, sorry. Tak prosrujete tady ze stream, vůbec to nechápu tady Aši. Jenom tak prosrujeme, že samozřejmě. Merry Christmas! Zapni prosím aspoň jednu mozgovou bunku a vymaz záznam a vypni stream. Jinak zajtra pojde z domov autobusom. Ostal si celou postel a ukázal penis na stream. Ostal si celou postel a ukázal penis na stream. Ostal si celou postel a ukázal penis na stream. Jipiii, synkačka! Neznal jsem ale ryb. Vím, co ty děláš, protože se stalo něco unikátního, chápeš? Já furt beru tak, že prostě osrání postele v Pardubicích byl veliký hrot. Což bylo, že jo, samozřejmě. A píš opravdu. V tom věku jsem se nedostal ani veřejně dnes na streamu. To je pravda, no. Ale jakoby, jestli tam bude sleží na zemi, tady Aši, a ty řekneš, jo, tak to je unikátní content, to podpořím. A čekáš tam do noci, jestli stane, tak... No, ale však to se stalo taky mě taky. Však akorát, že já neležím v kuchyni, ale ležím venku, že jo. Protože... Proč bych se udělal doma? To není můj content. Tohle je ještě větší rod, tady ti bylo vidět celý pero, cože? Celý torpedo? Ujez na sajo. Ujez na sajo, vysílali jo. Ty vole. No jo, Američani, tak to vysílali jsme torpedo. Hello, from Europe. Vysílali jsme celý torpedo odsaď. Tak to... Zasloužíš si to víc jak ty? No, já tady až nechci jako moralizovat, ale já když jsem to četl, tak to bylo docela hrát upřímně, jo. Buďme realisti. Oh, hra se s tobou nebudu, co to tvoje věci a tvoje starosti. Toho kluka mi je upřímně líto, jo. Když tam lidi psali, že to je alkoholik a že sledovat někoho, kdo prostě jako má taky jako starosti nebo stresy, že se bude co pije do 3 hodin. Ale tak jako já to řešit nebudu, že jo, ty moje starosti to nejsou. No dobře, no tady Aši, ale ty teď útočíš na mě, chápeš? To seš klasický ty, no prostě. Útočíš jenom, když můžeš, že? Všechno tě znám. Ne, poprvý. Vaká, bohužel, a za jakou cenu. No jistě.
Ty opice s dvouciferníma číslama za pojmozech. Ukázala si chlupatou obludnost a pochřela si postel, tak to vypni. Aha, no jo, a proč jste mi to neřekli? Profesor do metro, takzvaně. Jo, tady 2000 lidí, chápeš? A o tom to je os! Pojďte sát tu ruku, kamaráde. A jdeme do kleše, chápeš? A to je, že jdeme do metroly, no jistě, samozřejmě. Jen si kopněte do mě. Když to jde, samozřejmě. Jenomže ty mě máš v piči, nemám tě, mám Fildo v piči, nemám tě. Pojď na Instagram. Neutočil, nemě tě lutil, alebo kašná teba.